Přání se stalo otcem myšlenky a čáry máry budeme uzavírat pracovní smlouvy přes e-mail. Dosud jste pracovní smlouvy museli běžet podepsat do nové firmy. Nebo se spolehnout, že pracovní smlouvu podepíšete v den nástupu do práce. To se změní s novelou zákoníku práce. Platit to bude i pro DPP a DPČ.